jako bolest probuzení a horké ruce hvězd, které ti oknem do vězení květiny si pouze svatebních cest, které ti oknem do vězení květiny si pouze svatebních cest. V knihovně Jiřího Mahena se ve čtvrtek 9. prosince uskutečnila vernisáž fotoobrazů z kalendáře Největší zázemí pro dítě je zdravý táta. Na fotoobrazech jsou známí tatínci se svými dětmi, kteří touto formou pomáhají upozornit veřejnost na prevenci rakoviny, varlat a prostaty. Na fotografiích je například Bohumil Klepetko, moderátor České televize, oštěpař Jan Železný, či desetibojař Tomáš Dvořák, herec Tomáš Matonoha, či lékař ústavu Radim Němeček. Jsem byl hodně překvapený, když mi paní doktorka zavolala, že se ten projekt chystá a že je tady tahle nabídka. Ptal jsem se samozřejmě proč, ta odpověď nebyla úplně jednoznačná. Mě teda potěšila, protože mě údajně vybrali nějaké sestřičky a sanitárky od nás ústavu, což jako mě jako stárnoucího tatínka samozřejmě potěšilo. Další z fotografovaných tatínků je cymbalista Dalibor Štrunc. Já jsem, prosím vás, nakonec samozřejmě rád, že jsem zařazen v prosinci a ještě bych napravil, nebo abych řekl, že jsou výjimky, které potvrzují pravidlo o tom, že muži jsou ješitní. Den před tím, než odcházeli fotografie do tisku, mě volala paní Joukalová, jestli by jsme mohli vyměnit jednu fotku za jinou, kterou oni vybrali, protože zjistili, že se jim formátově nehodí. A na té původní jsem byl já daleko hezčí než mé děti. A na té druhé, to bylo přesně naopak, ale já jsem souhlasil, takže nejsou všichni muži stejní. Naber si vodu do dlaní a můžeš zkusit pokání. Řeka má tolik moudrosti, že umí mnohé odpustit. Fotoobrazy budou putovat po republice a při této příležitosti si návštěvníci budou moci zakoupit kalendář. Výtěžek z prodeje bude věnován na nákup nové endoskopické techniky. Co nechci, život, který dobře zná mě,